Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru Splinter Cell Blacklist. Okamžitě pokračujeme v misi. A teď musíme ty vole neutralizovat tyhle ty týpky a jako... Co mám jako... Dobrý, dobrý, dobrý. Jsme v klidu, jsme v klidu. Tak. O, tam je sklo. Tam je sklo, ty demente. Opatrně, vole. mi se líbí úplně, jak jsem to má oprdele a prostě udělej to a... Nespomaluj nás, protože každá sekunda může být naše klíčová. To je debil. Doufám, že ho neslyšeli, protože ty vole. Ne, dobré, má ho Briggs, dobrý. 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 Briggs ho má. Hele, a první mise hotová. Ty ale jako musím říct, ty vole, mi to chytlo strašně moc. Aha, teď máme nějaké vyhodnocení, doufám, že dostaneme nějaký bodíky na vylepšování. To je jako nic moc. Že asi jako bez zabíjení, asi nějaké body možná. A pozor, tady stealthy kills, tam jako dostanu x, počkej, krát 100, super, ty vole. Plus ještě 200 a to by mělo nám dát. Furt málo, ty vole. Ještě tady combat knockout, jasně. Aha. A ještě čas. 31 minut nám trvala mise, jo. Nekec. Jo, tajné věci ještě jo najít. To ani nevím, že tady v té hře jako je, popravdě. OK. Penízky nějaké. Continue. Aspoň koupíme nějaké vylepšováky zas. Se další misí. A kobina, nevím na co ho využijem. Ale jen tak pro prdel to určitě není, takže věřím, že... 6 weeks ago, a client contacted me. He wanted small arms, Katyushas, a fucking missile launcher, you name it. He was willing to pay top dollar, too. It was a good deal. It was too good. You supplied weapons for Blacklist Zero? Hey, I supply a lot of people, okay? They don't usually go around targeting US bases. Uh-huh. Was it? All I know is that they were talking about the attack on the embassy in Vienna, like they were fucking proud of it. Hundreds of innocent people died in that attack. Yeah, no shit. That's what I'm saying. This guy is a monster. He's a fucking ghoul, okay? And he doesn't leave loose ends. Yikes. Shitty week. Am I right? This guy. What? No. Who the fuck is this guy? So you turned yourself in for protection. Keep you idiots from killing me over Guam, yeah. Briggs, how do you feel about storing our new cargo? My pleasure. What does that mean? Grim,
You and Charlie try and dig up any information you can about Coben's mystery customer. It's time to go hunting. Ok, a další mise teda bude... To, aha, tak to Hulk tu... A můžeme jako, můžeme si to jako upgradenout, no. A teď asi ne. Až potom. Takže se musíme tady prokecat s paní Grims do Tyrovou, už mě přimení. By the way, Sam, let me know if you want me to upgrade the plane. There's a lot of room for improvements around here. Pluskem, jo. Já dám plusko na nic. Jako... Teď jsem fakt ale mimo. Jo, dobrý. Dobrý, měl jsem dát dvojku. Jako dvojku na levé straně, nemyslím dvojku na numerické jakože straně. Kokpit vylepšíme. Hotovo. Ne, nebudu, já nechci, ne, prosím ne. Že nebudem kurva lítat. Prosím, že ne. Dobrá, ještě tady můžem nějaký ty vylepšováky. Customize gear, co to znamená jako. Aha, tak to nic. Jdeme na tu misi, tak máme tady... Opium farm, to jsou co-op, single player, taky můžeme hrát, ale tyhle mi se nechám. Tyhle ty se můžeme potom třeba zahrát, jestli budou ještě tady funkční. To zase s Brixem. V Pakistánu, nebo to je Jemen, tohle je... Kašmír, což nevím kde je, Afghánistán a tohle je... Irák. A tady ještě úkol v Anglii, to je z Grimm. A to je letadlo, to jako to fakt sedu. A tady ještě pozor. Headquarters. A tu ještě něco. A to je online. A tady? Jdeme na, budeme, pojedeme prostě hlavní mise, protože není čas. Není čas tady otálet. S vedlejšíma úkolama. Doufám, že se třeba ty úkoly nezruší a já bych se třeba potom zahral, až dohrajeme celou hru, mohli bychom natočit. You guys have any updates on that potential fourth location? We're just completing the trace now. Looks like the transfer came from Mirwawa, eastern Iraq. Grim, I'm not getting any images. It's okay, I've got it. You can just pull Onyx satellite time from the NRO. Looks like the largest of the four camps we've found. Heavily fortified. Listen up. Our best bet for Coben's buyer is Mirwawa. I want to be on the ground an hour ago. Charlie, track the satellite feed, map every weapon, vehicle, and man in that camp. There's a kid with a cap gun, I want to know about it. Will do. Briggs, prep a drone for Overwatch. On it. Grim, coordinate with Dev Group. We're gonna have to hit the other sites when we move on Mirwawa. We don't have enough time to prep, Sam. Jdeme na to. Launch mission. I need to be on the ground as soon as we're over the camp. You're going in alone? It's nothing personal, but we had some bumps in Benghazi. I want you on the chopper for extraction. Not that anyone asked me, but, these guys are scary motherfuckers, right? If you want them dead so bad, why don't you just nuke the place from orbit? That's right. Nobody asked you. You need information, not a body count. Ano, potřebujeme informace. A já jdu do piče, ano. Hele, co mají v plánu s tím Cobinem, možná tam bylo řečeno... Nevím, těžko říct, no. A hele, můžeme si zase... Nějak ty vylepšováky, ale já bych chtěl zase zbraně spíš. Ale koupíme se teda tady ty hovadinky, což to je sticky kamera, co? Ale ne, půjdeme do pistolí. 130, jo, co tě seru. Vektor, hoši, vektor, tak to je super. To je asi jediná věc, co jako můžeme koupit, vole. Že peníze už jaksi nemáme. To je to úplně zase
Ty vole. Ano. Tak máme Vektora, Vektor je super, Vektor mám, jsem byl vždycky strašně rád, i v multiplayerech různých her, jsem, jako myslím Call of Duty a tak. Tyhle ty zbraně takýho stylu byly, a mě to strašně sedělo. Ježiš. Co se Já teď nechápu, co se jako děje. Hostiles down. He's gone. To chápu. Target eliminated. He's down. Sam, they know you're there. Camp's in lockdown. Mission scrubbed. Parachutes deployed. Brakes, can you hit the hostiles with no witnesses? Clearing your approach. He's down. Hostiles down. I've got him. He's gone. Target eliminated. Sam, they know you're there. Camp's in lockdown. Poslední vole. Já ale to dělám dobře. Já jenom s tím musím být rychlej a dávat pozor, tak počkat, tak. Tak počkej, musíme začít od těch zadních, tak. Tak. Hotovo, já jsem začít od těch zadních. Dobrý, dobrý. Tak to bylo v pohodě. Tady hrajeme ale nějak za někoho jiného, protože tam dole jsem zase vidím Fischera. No jasně, to jsme hráli za někoho jiného. Tady tu začátečně myslím, že by Briggs. Ta Briggs hra nechci, tohle je prostě sám Fischera, vole. Zpět mi tady Briggs. Tak. Rotor with some basic facial recognition abilities. Better than what we had for Ben here. Orders of magnitude. Just get within 50 meters to launch and it should do the trick. Nesmí nás odhalit. Jsme vás nepotěšili, chlapáci. Jsme mě jako vůbec nepotěšili, protože stealth mi to zatím bohužel moc nešlo. Have you ever been in a fight before? Yes, twice. Got shot once. But it was in the leg and there were no complications. What was it like? Combat is like nothing else you can imagine. It is loud and it is fast. And in the middle of it you realize that those little things flying past your ear could kill you. And then what happens? The secret is this. Either you decide you're going to die and you do stupid things that get you shot, or you decide you're going to live and you do things to make the other man die instead. What did you do? Oh. No way to get a scan if they're shooting, Samper. Já nesmím to odhalit, takže zkusím to prostě bez střelby. Prokličkovat. Prostě ono to určitě jde potichu, takže já to zkusím. Takže prostě udělám to takhle.
Takhle, teď zkusím vylézt tu dma, půjde to tu dma. Jo. To je přesně ono. Potřebuju. Dobrý, dobrý. Tak. Saving, výborně, výborně. Jsme na místě určení. Hele, co je? Hey Sam, it looks like you're in a sweet spot to launch the tri-loader. Deploying now. Okay Sam, get the tri-loader in a little closer and we can do a... Já to zkusím dělat jinak. Aha, tak nic, dobré. Aha, dobrý. Looking for a match. Not good enough. What do you mean it's not good enough? Sam, I hear facial recognition is way more reliable. A to má regulárně nám to. Tak, hezky pomalinku. To jsem jako nečekal. To je za pičusa. Všimli jste si, že jsem měl execute. Čekaj, já tam zkusím. Nahoru. Oho. Dobrý. Hala. Ty hajzla.
second. Oh. Stop, stop, stop. Oh, you asshole. I'm MI6. Three years, deep cover, and you just fucking wasted it! What's your activation key? 757 Bravo Victor 9, Oscar 98. For fuck's sakes, I think you broke it. Grim, did you get that? Got it, Sam. All right. Who's pulling your strings? CIA. It's an outdated clearance. Get me a retinal scan. I want to talk to the man in charge. Come on. Let's go. You're talking to him. What the hell are you doing? His name is Jadid Haidos. Jadid Haidos. Pěkné jméno. He was burned 5 years ago when they made him as a double agent. Dvojitý agent, jo. No more games, Jadid. Blacklist. Talk. Goddamn Americans. Always playing cowboy. Quit stalling. You're too late. Sam? They're sending a large data transfer from the compound above you. What are you planning? Oh, we're past planning. We're on to execution. Zabít. Zabijem. I need a location. Ano, potřebujeme lokaci. Communications hub in the upper village. Look for a large satellite array. Get a UAV over that building. I don't want any surprises. Tak, ale myslím, ještě nekončí, ještě tu máme něco. Dobrý. What's our plan of attack, Sam? I'll climb from here. Get the chopper prepped for extraction and standby. I'm on it. Sam, I've got the CO at Site Delta online. Ale si trošku tady zašplháme. Gridiron, this is Paladin. Give me a sit rep over. Our AO is flooded with contacts, foot mobiles, and victors. I'm taking ground fire as we speak. Break. Fortifications coordinated counterattack. Our boys stirred up a real shitstorm. Over. You think they knew we were gonna hit them? Over. Tak, tak, tak. Dobrý, dobrý. Don't worry, we'll give them hell. Gridiron out. Dobrý. Kam dál? Sam, pojď, pojď, pojď. Dobrý, dobrý, jsme tady, jsme tady, jsme tady. I'm under the bridge leading to the village. Sam, I'm seeing movement above you. Tak, tu, pojď, vylez, dobrý. Au. Auč. Auč. To se nepovedlo, no. Tak musíme trošku takticky, že jo. Tam takhle vlítnout. Hlava ne hlava. Dar.
to ochcává, hoši. Tak se to dělá. Tímhle chlapáci nepočítali, protože jsem náhodou... nahoře a... fajně za vodou. Je fajně saving. Nazdar. Nazdar. Ty vole, já jsem to věděl. Jsem tím úplně počítal. Tak tohle bude druhé, tady musím trošku... trošku takticky, takže oběhnem to úplně. S tím, že... tak... oh. No ty vole, jak to, že o mě ten pes zase věděl, kurva. Takže počkej, trošku takticky musím, takže pes je tady, nebo tu jsou dva psy. Tak to se mi vybavili ty vole s dvěma psama. Vole, je to to možné? Je skurvená hra, on mě slyší prostě. Tak počkej, budeme se trošku ale jinak to myslím. Ještě to udělat, aby mě neviděl vůbec. Shock Poodles. Zas o mě ví, tady tenhle zmrt mě už sere. Dámy a pánové, kdo mě neví zatím sere, tak je tenhle ten týpek. Ten vole, ten je na odpal. Ten je prosím na odpal. Si zaslouží kůlku. Jebat. Drej. Já si beru vůbec tu zbraň, která nemá náboje. No pse vole pojebany. Ty vole, to je těžké, dámy pánové. Sekli jsme se, protože já tady... jak si k nevím, jak se přes tohle dostat. Ty jsi neviděl už, ty vole, ty jsi fakt kokot. Teď ten pes bude chytrej a... ten pes bude chytrej, vole, ale já si očividně... hej, ale to je problém, já nevím, kudy má to projít. Že execute se nevyplatí, to je prostě, ty vole... jasná palka, zkusit to můžu ještě z druhé strany. Easy there, what did you find?
Ten pes, vole, mě sere. To psa bych potřeboval exekutovat, protože ty vole, pes činichá všude. Ta už to nemáme. Jak to, že oni vždycky vidí, že někdo chcípne a vždycky o mě vědějí? Ta hra je tak skurveně naskriptovaná, aby mi to kurva znepříjemnilo. Průchod. Takže normálně. Pojď do piče. To je kokotina, to je kokotina. Dobré, vy jste do piče už. To mi fakt nakonec nepřijmujete mi vole hraní ty hry. Skurveně. To prcá, vole. Hele. A zase o mě vědí, ty vole. Ale tady už si zaběhnu a už by to mohlo být v klidu. Já se vylez tam. Proč já už jsem radši se na něho nevyjebal, ty vole. Tak jsem si to dobře zahrál. No, znova. Já si věřím stále. Jednou už to vyšlo, tak to vyjde znova. Počkáme, až ten typek vole bude chtít zajít. Tedement, tedement. Proč teďka nechtěl zajít, mi řekněte? Proč mě sereš? No, ale hlavně si tam vyjít sklus, ty vole, jak nějaký skurvený fotbalista. Piču. Ale, pak co kdyby se musel dostal tady? Mělo fungovat. Zůstat tam dolů. Já po vás víc nechci. Dámy a pánové, tady to ukončím. S tím, že nevím jak dál. Ale nebojte se, já přijdu na ten způsob. Už pomalu vím jak na to. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. Pokud ne, dejte dislike. Ale pokud ho dáte, napište dolů, prosím, no a my se uvidíme u dalšího dílu. Tím teda čus.